Dobrý den, jsem rád, že se opět po týdnu vidíme u Expressu města Hradce Králové. Dnes se společně podíváme do střední školy obchodu, služeb a gastronomie nebo na Hradecké silnice. Prodejní výstava výrobků studentů střední školy služeb, obchodu a gastronomie v Hradci Králové se řadí ve městě již mezi tradiční akce. Studenti si pro návštěvníky připravili produkty, které vyrobili během výuky. Akce byla tematicky laděna na dušičky, tedy k památce všech zesnulých. Studenti v areálu školy prodávali již po čtvrté. Tuhle naší podzimní akci jsme zaměřili zejména na prodej vazeb, smutečných vazeb našich žáků oboru zahradník. A plus tady máme a prezentují se svými výrobky naši pekaři a cukráři. Máme tady naše výrobky od zahradníků, výpěstky, nějaký ty robovance a tak dále. My se většinou inspirujeme paní učitelkou, která nám třeba předloží nějaký výrobek a my ho pak jako okopírujeme, nebo vlastně třeba na internetu se inspirujeme, nebo vlastně pak vlastní fantazii využijeme a děláme podle sebe, jak nám to vlastně jde. Kromě smutečných vazeb si návštěvníci mohli zakoupit v areálu školy ovocné stromky, keře, včelí produkty nebo si pochutnat například i na krkonošské zabíjačce. No, dával jsem si tam tu klobásu a to je fakt pikantní, výborná. Mě to zajímá tohle ty věci a takhle všechno, takže určitě jako je to pecka. Další prodejní výstava se uskuteční v březnu příštího roku s velikonoční tématikou. Patrik Andejsek, Televize V1. Ustavující zastupitelstvo se v Hradci Králové sice uskutečnilo, nové vedení město ale stále nemá. Kvůli komplikovaným povolebním vyjednáváním, která zatím nebyla korunována podpisem koaliční smlouvy, nenavrhla kandidáta na primátora ani pětikoalice vedená Pavlínou Springrovou z HDK, ani ve volbách vítězné ANO. Stejná situace nastala i v případě zbytku městské rady. Noví zastupitelé tak složili jen slib, určili počet členů rady a zaúkolovali dosavadního primátora Alexandra Hrabálka, aby svolal jednání zastupitelstva, na kterém bude proces výběru primátora a zbytku rady pokračovat. Stát se tak má 15. listopadu. Na všech 6 městských hřbitovech v Hradci Králové bude kvůli očekávanému zvýšenému zájmu v době dušiček prodloužena provozní doba. Ta je běžně do 17 hodin. Od pátku 28. října do středy 2. listopadu budou ale hřbitovy otevřené až do 20. hodiny. Dopravu do míst posledního odpočinku zároveň posílí Královéhradecký dopravní podnik a městská policie bude ve zvýšené míře dohlížet na pořádek a usměrňovat dopravu. Zdejší sbor kněze Ambrože bude v pátek 28. října v rámci projektu Varhaní podzim od 17 hodin dějištěm koncertu Martina Strejce. Veškerý výtěžek ze vstupného chce pořádající církev Československá husitská použít na dokončení projektu umístění koncertní zvonohry do věže sboru. Společně s novým inteligentním dopravním systémem v Hradci Králové jsou v těchto dnech u silnic instalovány kamery a radary. Ty budou dohlížet na šoféry a hlídat nejvyšší povolenou rychlost. Nový dopravní systém má ulevit dopravě a umožnit řidičům plynulejší jízdu v krajské metropoli. V současné době probíhá výměna semaforů na okružní křižovatce Brněnská. Nyní se ještě dodělává pár křižovatek a probíhá také stále ještě zkušební režim. Celý inteligentní dopravní systém bude v ostrém provozu na jaře příštího roku. Součástí nového systému bude i 6 radarů, které budou měřit okamžitou rychlost. 2 radary poslouží k úsekovému měření a další 2 budou hlídat průjezd křižovatkami na zelenou. Lze říct, že i do budoucna tento systém bude fungovat jako stavebnice, to znamená, lze pak ty kamery jednotlivé přesouvat jako modul na jiný úsek. Pokud v tom daném úseku už se řidiči naučí respektovat pravidla, tak se posunou do místa, kde to aktuálně je nutné. Radary a kamery naleznete například u základní školy v Malšově Lhotě, na Pouchově, ve Zborovské ulici nebo v Kuklenách. Dneska už jsou moderní technologie, kdy kamera je společně s radarem a okamžitá rychlost vozidla je zaznamenána na tuto kameru. Samozřejmě kamera umí už rozeznat i registrační značku, takže lze pak ze značky zjistit provozovatele, případně zjistit ze systému, že vozidlo je nahlášeno jako odcizené a má policie potom i indicie za toto vozidlo, které bylo ukradeno, se pohybovalo po městě a v jakém daném směru pokračovalo dál. Tento modul má fungovat nejenom jako represivní, ale jak říkal jsem, lze pak z toho mít případně vývody pro statistiky dopravní nehodovosti, o pohybu vozidel, v případě nehody pak zjistíme viníka nehody, pohyb vozidel v pátrání a tak dále. Během zkušebního provozu zatím řidičům žádné pokuty nehrozí. Patrik Andejsek, Televize V1.
To je z dnešního dílu vše. Díky za pozornost a za týden opět na viděnou.